Tak už jsme v Kenči, 4.11.2022 a já vás vítám na našem kanále Kluci z Klenče a dneska budeme vám točit náš další dalský pohled. Tak půjdeme na průvod. Jo. Už jsme tady a za 20 minut to začíná. Takže máme tady Štěpána a jak jste šít na stezku? No, docela jako dobrý, no. Tak to je pohoda. A kdo si myslí, že se nejvíc bude bát? No, já si myslím, že Sabina. Dobře, dobře. A jak se, těšíte se hodně nebo málo? Jako těším se docela hodně, tak s 99%. Tak to je skvělý, jak na skvělou. Skvělé. Když máme tady Vénu, tak těšíte se na stezku? Ano, moc se těším. Kdo si myslí, že se bude nejvíc bát? Sabina. Těšíte se na busty? Ano, já miluju busty. Jsem pravý Čech. A jaký očekáváte, že tam budou strašidla? Asi nějaký klauni. Takže teď už se rozsvícejí první světýlka a vidíme první strašidla. Se hrozně bojím začíná dotuhovat a máme hrozný strach už. Zjistili jsme, že jdem do mlýna, možná najdeme mlynáře, který jsme hledali. A jdeme na to. Momentálně jsme v mlýně. Třeba tady bude mlynář. Tady nemám mlynář, už se nenašla. Tak z mlejnu se nám docela kouří, naběhle nás čertě a my jdeme dál. Já jsem neměl hrát ten Fortnite, tu si jdou pro mě. Já jsem neměl tak hrát ten Fortnite, tu si jdou pro mě.
dobrá. Tak je to ukončit. Uložím pásko. Já jdu na podpis jako první. Tak jo, a já jdu druhý, teda třetí. Pomalu, pomalu, Snakesy. Pomalu, Snakesy. Jak se vám to udělo? No, dobrý. Už je to u upejkáme si boosty a je to super. Jo. Pozorá, to nespam. Tam to jiskří pocávat. Maximálně takže Jirkova tradice se znovu vyplnila, zase toho buďte má úplně černýho. To je do videa. Tak jsme na závěru videa, my děkujeme, že jste se na nás kanál dívali, dejte odběr, like a čau.